zase s tím správným volantem na správné straně. Originál Austin 7, 7 pojistných sil. Já musím trošku na druhou stranu, protože to má to správné anglické řízení. Musíme ocenit i to krásné oblečení pana řidiče, protože ono je opravdu stylové. Takže první místo putuje do Polska. Velká gratulace a poprosím o velký potlesk tedy za to stylové oblečení, které vždycky rádi na našich akcích vítáme. Všichni stranou k nám, takže gratulujeme. Pan místostarosta předává stříbrný pohár, tedy druhé místo v kategorii automobil. Velká gratulace.